teď děkujeme. Tak jo. Rozluč se. Přistupme tedy ke kroku 5. a poslednímu, k uzavření smlouvy s Bohem. Jeho Mike! Ale něco směpak. Nevypadáš jako Indiana Jones, vole. A neposkytuje konec, ty vole. Ticho! Pokračujeme. Přijetí víry znamená uzavření neodvolatelné smlouvy s Bohem, která má v judaistické tradici i zřetelně jinou než čistě duchovní podobu. Když Hospodin slíbil 99letému Abrahamovi, že převelice rozmnoží jeho rod a učiní z něj praotce pro národa všech národů a dá mu do vlastnictví celou zemi kanánskou, na znamení této smlouvy mezi Bohem a lidem izraelským požadoval o nejvyšší toto. Cituji. Každý mezi vámi, kdo je mužského pohlaví, bude obřezán. Chceme krev! Opravdu krve! Čela! Se nesměje! Citace pokračuje. Čím tupější, tím bolestivější. Tak bude má smlouva po znamení na vašem těle smlouvou věčnou. Neobřezanec, který by nedal své tělo obřezat, bude ze svého lidu vyobcován. Konec citace. A to nemůžeme dopustit, ale. Jako vyobcování, znamená jako obcování, jo. To znamená, že se z toho nevyšukáš, kamaráde. Vyšukáte z toho ovce. Protože nechceme toto posvátné místo poskvrnit krví našeho novice, rozhodli jsme se svěřit Berit Mila, tedy židovský náboženský obřad obřezání, do rukou jednoho z předních světových specialistů v oblasti obřízkové košer chirurgie, Muder Jana Hrubého, alias Hrubáska, ze 2. chirurgické kliniky Všeobecné fakultní nemocnice Královské Vinohrady, který tento rituál provede plně na náhrady basketbalového oddílu Sokol Žižkov B. Anestezie. Vypij vodku, No budeš to prosím nedělit ráno. Zde je tedy náš poukaz, využij ho a staň se jednou provždy vyvolený. Jo! Hele, tak mi nechodí na poukazy, jak čurá. No. Nebo přehlej. Což je v tomhle kontextu dvakrát. To znamená, když nepůjdu, tak budu, a když půjdu, tak nebudu. Budeš mít kapustku. A v té užitý kůži tu něco malinkou úplně šálu, Nebo peněženku by žil. Trál na mobil, ne? Ty vole novej. Kabelku. Jinak se ti... Dobrý večer. Dobrý večer. Já tamhle tak jenom potřeba něco dát. Ne! My nic nechceme. No. To vám nezávidím, brát, za tu kliku, vole, kterou jsem urval před chvílí. To jsem urval. Je tam zakapla. Paní má klíčovat do toho. Ne, to je jenom plastia. Jel se doktorem Bepo Mengeleho. Jak se rubá se jako volá, nebo vykonat má službu. Šlávku? Já bych dal operaci. Takže fonty. Počkej, radši ale příští víkend. A my na půl. Jo, bude. Skalpel, prosím. Máš to, jste tady tvoje sám. Děkuji. Máš zač. Je to hedvábný, vole. Je to sameťák. A tak kabátek mu nedáš? No. Ten dostal k Vánocům. Svůj vánoční dárek. Ale tak to nezamíchejte potom teda.